Tornádo? What? Ne, tornádo, ne, tohle mi nemůžete udělat, ne. Takže zdravím všechny, jdete do dalšího dílu Jurského parku. A zase opět díky za veškerý lajky. Možná teďka budeme vydávat ten Jurský park trochu častěji, nechte se překvapit. Každopádně, vrhneme se rovnou do toho, protože je tady jedna věc, kterou bych vám chtěl ukázat. A to, že jsem hodně blízko od toho, 85 tisíc za hodinu, jsem hodně blízko od toho, abych unlocknul ten hlavní ostrov, kde se odehrával jak Jurský svět, tak Jurský park, určitě ty filmy znáte. Potřebuji na to 4 hvězdičky. Na tím prvním ostrově, který jsem měl. A momentálně máme 3 hvězdičky a skoro tu čtvrtou. Podívejte na to, tam chybí takový malý kousíček. Ale pro nás je teďka důležitější, aby jsme splnili ještě ty další ostrovy, protože když je nesplníme, tak se nám neodemčou všichni dinosauři, neodemčou se nám ty budovy, které bychom tam potom chtěli dát. A já bych ten pravý jurský svět opravdu chtěl udělat tak, jak byl, nebo tak, jak by měl vypadat. Znamená, že tam bude mít takový ty gyrokoule, gyroskopický koule, teda sorry. A samozřejmě i ty nejžavější dinosaury, jako ten teďka nový, jak byl Indoraptor. Vy mě vždycky si nadáváte, že to nevyslovuju správně, počkejte. Indoraptor! Mám to správně, se budu překontrolovat, pokaždé, když něco řeknu, abyste mě nenadávali. T-Rex, jak se budeš jmenovat? Já přemýšlím, kaž, jak vypadáš. Ježišmarja, ty fakt zníš sexy. Říkal jsem ti to někdy. Dobrá, no, pojďme teďka ještě na začátek poslat rovnou další expediční tým. Myslím si, že teďka důležitě, abychom začali pořádně vydělávat ty penízky. Překvapivě, jestli plánujeme teda tady něco i vydělat. Co bys teďka chtěl udělat jako další krok? Jo, nějakýho dinosaura bychom měli teďka vypustit, že? Ukaž, co tady máme vůbec. Jo, máme tady ty drakorexe, máme tady jednoho triceraptose. Jak máme tady víc? Je to celkem velká oblast, já jsem teďka trochu zmatený. Bych tady chtěl dát i ty dlouhokrký. Brachiosaurus ale stojí 680 tisíc, takže sem ještě možná nedáme brachiosauruse. Dáme sem základního drakorexe. Ještě chvilečku to necháme. Zase to nechceme přehánět. Mimochodem, ještě zkontroluju, jestli tady všechno sedí. Jo, dobrý, tady je dost listí. Jo, tady všechno je v zelených číslech. A hlavně drakorexové mám pocit, aby byly hoď 100% happy, tak potřebuji víc kamarádů. Teďka jsou tady jenom dva a to jim nestačí. Kam vůbec jdeš, kamaráde? Jde se napít, že? No pojď, Bombej, dělejš taková zakalená voda. Fuj, to bych nikdy do toho nestrčil svůj rybák. Ale nejsem dinosaurus, no. Mám trochu vyšší standardy. Jako mám fakt vizi pro tenhle ostrov a trošičku se bojím, že to bude chvilku trvat, než tu vizi realizuju. Dobrá, za chvilku splníme jeden quest. Gamosaurus genom musíme dát na 90%, to tak se úplně neblížíme k tomu. Víte co, já to možná zruším. A dáme tam jiný kontrakt. Teda dáme security, protože to je nejvíc easy. Tak jo, vypustíme teďka dinosaura. Nádhera. 250 tisíc to já beru. Postav a napoj arkádu. Aha, tak to je easy. To dá čekat, že tady bude něco těžšího, sakra. Jo, fajn, já to beru. Hele, tohle je jednoduchý. Akorát nevím, kam to teda narveme, bych to chtěl dát někde. Hele, buď sem, tady je takový prostor na to. Tady to můžeme vzít, že? Prosím, to sem vleze se. O ne, ono se sem nevleze. Lidi, důvod, proč to tady chci všude dávat, protože já nevím, kam jinam. Tady máme strašně malý prostory. Jo, asi to dáme. Lidi, já to reálně asi dám sem třeba. Jo, já jsem tady ještě chtěl udělat zastávku, že? Třeba první, jak to bude vůbec? Tady první zastávka bude odsaď sem? Jo. Takže tady bude takový areál, takže tady ideálně chceme postavit toho co nejvíc. Tak. Teď to postavíme tady, uvidíme. Jo, jak se vůbec tady daří, vyděláváš nějaký, tady nic nevyděláváte. Já nikdy nechápu, proč se to nechytne. Jako předpokládám, že asi nejspíš to lidi nezajímá. To je celkem smutný. Dobra, postavíme tady ty arkády. Nechápu, proč byste chtěli hrát arkády. Abych, jako to vám říkám na rovinu, jestli bych někdy šel do Jurského světa, tak arkády jsou poslední věc, na kterou bych se díval. Krvate tady tolik dinosaurů. Divčov je třeba super. Protože tam můžeme vydělat hodně peněz. Krása. Takže jsme arkády prakticky vybudovali zadarmo. Že jsme za to dostali ještě odměnu. Jak to má vypadat? Na nový kontrakt budeme muset ještě chvilku počkat. Každopádně už máme 700 tisíc. A já si myslím, že je na čas, abychom udělali už konečně hotel. Co vy na to? A nebo dalšího dinosaura. Jako ten hotel nám zvedne. 750 tisíc. Ten hotel nám zvedne hodně výdělky. Protože to ovlivní, protože to způsobí to, že tady bude podstatně víc hostů, co tady může zůstat. Dobrá, zkusíme to tady narvat, co nejvíc klač. Nice! Podívejte na to. OK, no, tak ještě tu cestičku tady budeme muset vymazlit trochu. Přeším, jak to tady dáme. Tady bych dal, tyjo, víte, co tady uděláme, tady dáme vodu. Tady dáme na 100% nějakou vodu. A tady dáme takový nějaký jako nějaký ostrý údolí. O ne, ono to potom ničí tu vodu. Tady to bude muset potom celé vyrovnat. Tak jo, podél té vody bych to udělal. Já musím tady oddělat ty stromy, tady zavazí. Necháme tady potom nějaký stromy, nebojte, ale pro teďka. Tak, zkusíme tady dát té vody co nejvíc. Super. A dáme to takhle podélně. Protože my zase nechceme to dávat. Jo. A to bych chtěl tu tlustou silnici tady, že? Ty se teďka uvědomuju. Jo, tak to pojďme to smazat, pojďme to tam dát ještě jednou. Protože ještě předtím, než teda to tady všechno začneme stavět, jo. Tak pojďme tady ještě dát šťávu nějakou. Dáme tady dozadu. Jako nebude to úplně nejkrásnější, ale tak co máme s tím udělat, že? Super. Tak tohle teďka bude. Dobrá, co dál? Jo, ta širší cesta. Oh yes. Tohle bude vypadat strašně pěkně. Storm warning, mi nedělejte. To není úplně věc, kterou jsem teďka chtěl. To je dobrý. Úplně takový malý státní vchod, že? Tady dáme potom ještě toho jednoho dinosaura, takže tady úplně krásně se všechno vejde. Já už teďka mám. Tornádo? What? Ne,
Ne, ne, tornádo, ne, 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 tohle mi nemůžete udělat, tohle mi nemůžete udělat, ne, ne, ne. Proč tornádo? Hlavně nezabíjejte moje piláčky. Oh, ježiš, pane, za ní nemají kam schovat. Ježiš, tak tohle není dobrý. Lidi, já mám takový špatný pocit, že ty kásy nepřežijem. Tohle je špatný. Dobrá, takže žádná panika. Žádná panika, schop se, Baxi, Pikachu, aby si zářil. Dobrá, přidáme Ranger tým, to v pohodě, opravíme všechno, co můžu. Oh, ne, tohle je potřeba trochu víc opravit, že? Jo, já vím. Všechno je tady damagenutý. No, to je super, no. Díky. Jo, zničně úplně. Ne, T-Rex se ne, no tak to je v prdeli, tak to je v high. Teda pardon, jo, to jsem nechtěl. Budu muset uspat T-Rexe, teď hned. Tak jo, kde to je? ACUčko, jdem přivolat, jo. Ježišmarja, jak si ten zvuk ne? Jo, když to uspat T-Rexe, co tady dál? Jako tady ti laze nějak nehejbou, takže to je v pohodě. Ale T-Rexe musíme uspat. Dobrá, no, a přemýšlím, co tady uděláme. Já přemýšlím, že bych tady ještě, přidáme tady ještě jeden Ranger tým. Byste něco opravit. Já nevím, co všechno tady musíme opravit. Jo, z téhle strany je všechno v pohodě, takže z téhle strany akorát. Tohle byste opravit. Víte co, já tady... O, ne! Okej, a T-Rex za chvilku bude zneškodněn. Ježiš, jak tady jede, jak totální hovado! Podívejte na ně! Dobrý. Tak jo, opravil si to, super. A co tohle? Tohle běž opravit. A tohle běž opravit. Okej, tak jo, oni už jdou uspat. T-Rex, ježiš, ne, kamo. Nemůže mě teďka zabít někoho z mých. Oni zabije mé dinosaury. Běžte rychle, skryťte ho. O, on fakt o tom uvažuje. Ne! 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 O! Proč ho neuspíš? Ty jste takový on stále žije. Okej, okay, dobrý, dobrý, to je super. No tak, uspěte ho. O, on stále žije, dělejte, ještě můžeme zachránit. Okej, okay, jo, tady není totiž žádný vchod, teďka jsem si to uvědomil, nebo je? Je tady vchod. A sem není vchod. Jeda, mane. Pojďme ten vchod dát třeba sem, tady to bylo. Tak fajn, sem to dáme ten vchod. A co tady děláš do otazníky, sakra? Disease contracted. Dobrá, no, tak tohle bylo trochu wild. Dobrá, uzdravte ještě tohohle dinosaura. A tady tohle už někdo jde opravit? Jo, jde. Super, tak ještě... Too expensive. Aha, tak my nemáme penízky. Jasné. Dobrá, a můžeme přesunout aspoň T-Rexe, nebo na to taky nemáme peníze? Ukažte, T-Rex. A chceme ho dát zpátky sem. Dobrý. Tak jo, tohle snad už bude. Kolik máme? Ježiš, minus 60. Aha, jo, protože tady nemáme překvapivě žádný hosty, protože kdo by sakra sem chtěl jít. Co nám ještě zničilo? Require zepper. Pojďme ještě tady opravit tuhle poslední stanici. Bys nám tady konečně fungoval. Oh ne, oni jsou všichni nemocní. Okej, okay, a přemýšlím, co teďka udělám. Tak jo, tady nemám absolutně šanci vyzkoumat to uzdravení. Takže pojďme zpátky na tenhle Island. Tady máme 1 800 000. Tady se to můžeme dovolit. A tady dáme rovnou za úkol, aby prozkoumali nějaký ten lék, který je potřeba. Trošku se bojím, že ho nebudeme mít na vyzkoumání. Tohle je takový krásný pozitivní ostrov. Překle nemůže fungovat všechno. A tady to máme. Ne, nemůžeme. Aha, no tak to je průser. Co je tady tohle? Taiga Cosmetic Geny. Vypadá hodně dobře. Beru. Já si myslím, co s tím mám udělat, protože já absolutně nevím jako co. No power. Co nemáme power? A jo, on to stále ještě neupravil. Dvůj tomu tam není žádná šťáva. Dobrý, co tady tohle? Arkády nic? Okej, okay, tak fajn, no. To se mi líbí. Dobra, pojďme tady tohle chvilku s tímhle jezdit. Chceme vyhodit nějakýho dinosaura, máme jako teďka za úkol. Potřebuji penízky. Dobrý, tak já vyhodil jsem 2 dinosaury. No, krása. Podívejte na to, nejsem si jistý. Wow, nevíš ani co je to za obrázek. Jsi krásný obrázek, jak teď tohle nemůžeš být rád. Teď mě pochcípají všichni dinosauři. Ten kontrakt byl totální úspěch, to jsem rád, že to aspoň někdo takhle bere. Tohle já nemůžu dát, jiný kontrakt potřebuju. Sakra, ale tak tohle je špatný. Já potřebuju ten research centrum. Mimochodem, jak se vám tady daří? Expedice. Ještě na další expedice, rychle. Chop, chop, chop. Ještě už máme nějaký šutry. Prodáme. Všechno prodáme teďka, protože potřebujeme peníze. Máme 350 tisíc. Kolik potřebujeme na research centrum? Já toho potřebujeme 1,5 milionu, to je skvělé. Dobrá, jdeme vylečit trošičku. Aspoň to koupí nějaký čas. Jedna pozitivní věc, aspoň T-Rex nám drží. OK. O, už zase nám zařval, slyšeli jste ho. Dobrá, tady potřebujeme science centrum. Zkusme ho tady někam narvat, pěkně do rohu. Bude to? Nepůjde. Dobrá, co sem? O ne, to mi neříkejte, že tady jedem poslední jedno místo. Tady je fakt málo místa, nebudu vám kecat. Dobrá, takže musíme teďka uměle držet ty dinosaury naživu, no. Nic jiného bychom tady mohli teďka dělat. Jo, všichni jsou teďka nemocní. Léčí ho nebo ne? Jo, léčí. Dobrá, máme další šutry. Tak pojďte, prodáme 30 tisíc, 50 tisíc. Strašně málo, že? 200 tisíc toho akorát máme, no. Je slabé. Novej research unlocknul. No, to jsem rád, no. Já typuju, že to asi nejspíš bude. Až lék. No jo, jasně, že tady je. Tak jo, 400 tisíc. Víte co, počkat. Tak teďka jako se mi to unlocklo. Tak pojďme rovnou to dát na jiný ostrov. Takový můj mini cheat. Pojďme na tenhle, jo, protože tenhle ostrov má hodně penízku. I když ne, sakra, tenhle nemá. Dobrá, takže tady máme přes 2 miliony. Tohle je. Já vím, jsem hrozný člověk, že tady tohle dávám. Ježi, a teďka já jsem se nedíval, co tam musíme vyléčit. Bylo něco na A, ale nevím jaký.
Tak víte co? Já. Aha, já nemůžu ani jednoho. Mám ještě potřebuji ještě minutu. Ještě chvilku vydržíme. To je Avion Pox Virus. Já se to pamatuju. Tyjo, tady tohle vydělává 100 000 za minutu. To je šílený. To je fakt drsný. To je přesně důvod, proč se o to musíme starat. Ale kámo, počkej, nikam neodcházej. Rovnou tady healuj všechno, co můžeš, protože. Jo, já se tak nějak dívám a všichni jsou tady onemocněný. Co teda mají? Avian Pox. No jasně, mají to, co já potřebuju. Takže já tadyka vyzkoumám, já mám tadyka ve výzkumu. Se ještě teda podívám, jak moc jich chybí od toho. Minuta a bude to super. Takže za minutku už je budeme moc vyléčit. A to nebude trvat moc dlouho. No, pojď, už to tam skoro je. Oh, konečně, když to je vyléčit, všechny. Fast, tak ten T-Rex tam furt žve, to je krásný, takhle to má vypadat, sakra. Na Facebooky. No, super, tohle je vyléčené. Šup, šup, jedem. No, oh, podívejte na něj. A oh, že on to není schopný trefit. Ty jsi amat. No, už. Ne, ještě? Kamo, ty netrefíš ani jednu tu. No, už. Nádhera. No, šup. Trefám. A další trefa. Já nejspíš tady tohle zvětším. Já tady kompletně tuhle oblast udělám ještě větší, dejme tomu tohle ještě celé takhle obejmu. Protože já mám pocit, že tady ta oblast bude jinak moc malá. Ono to dává i smysl. Akorát jediný co. Dobrá, tohle je easy, tenhle kontrakt beru. Super, máme dva kontrakty, které musíme zvládnout. Nejsou až tak těžký. Isla Takano musím unlocknout a potom budu moct dělat ten gyrosphere. Oh, a tohle je ovladatelný gyrosphere. Aha. Sorna potřebuje 3 hvězdičky. Tohle je co? Tohle není Sorna. Jo, tady tohle potřebuje 3 hvězdičky. A jo, tady musím splnit mise. Dobrá, no, to asi budeme spíš zase dělat trochu mimo její kameru. Před tím se trvají strašně dlouho a zase nechci vás tady nudit něčím, co nechcete vidět. Pro teďka je pro nás na videu důležitý, aby jsme unlockli všechny ostrovy, což znamená udělat co nejúspěšnější parky. Podívejte, už se jim tady krmí. No jo, Bombay, kamaráde. Už jedno, jestli ta voda infikovaná, ty už se žimoní, neboj. Mám to pod kontrolou. Když něco jiného bychom tady mohli dát. Hele, tak půjdeme investovat teďka do nějakých dinosaurů. Dáme tady Brachiosauruse. 800 000. Dobrá, dáme tady toho druhého, toho levnější. Levnější brácha Brachiosauruse. Asi nejspíš to tady trochu zvedneme. Jo, trochu to tady zvětšíme. Já nevím, jak se tady vleze to research centrum. Tady tohle celé, nebo víte co? Tady tohle tam zruším a takhle to celé ještě uzavřeme z druhé strany. A tady udělám ještě takovou malou věc. Takhle. A tady tohle oddělám, že tady to nepotřebujeme. Ale mě tady musí zavlít to research centrum. Na který teda rozhodně teďka mám, jo, 1,5 milionu, easy. Kolik máme teďka hostů? Máme strašně málo hostů, že? Ale tohle je krásný. Lidi, ten hotel, jak jsme tady položili, tak se mi fakt líbí. Tohle je stylovka. Jako moc ty hosti neuvidí, no, uvidí tady akorát nějaký stromy, když se podívají z okna. Ale to nevadí. Jako ty vrchní patra něco uvidí, to je to důležité, jo. Třeba by ty nejluxusnější hotely, nebo spíš ty pokoje měly dobrý výhled. Zbytek nás nějak nemusí ani tankovat. Dobrá, posuneme na další expedici. Tak, super, už je to dostavený. A se můžeme pustit ven? Jo? Je to uzavřený? Já si myslím, že je to uzavřený. A teda, tak jo, teď už máme dokonce trochu větší oblast. A uděláme tady trochu ještě víc jezírka, aby se nestěžovali, že to je tady málo. Nice. No, nádhera, další penízky. A ještě jsme našli nějaký šutry, tak uvidíme. Dobrá, 200 000, to beru. Taky beru. Taky. Je důvod, proč teďka fakt všechno prodávám. Co můžu teda prodávat? Oh, T-Rex se teda nebudu prodávat, je potřebuji 100% T-Rexe. To je jediná věc, kterou já odmítám prodat. Kdyby ještě na další expedici, už máme 600 000, to už jde. Možná sem ještě dáme nakonec toho Brachiosauruse. Víte co, další věc, co tady dáme teďka? Tak je to obří tohle, přesně Innovation Centrum. Stojí 1,5 milionu. Sice to stojí 1,5 milionu, ale bude to stát za to. Zvedni nový genom aspoň na 50%. Máme tady fast food, co nám nevydělává, máme tady arkády, co nám nevydělávají. Ale máme dinosauruse, který nám bude vydělávat. Tak se ukáž, no pojď, kamaráde, ježiši, trochu zvedni ten krik, ne. Ježišmarja, vypadáš zajímavě? Ráno. O ne, už ti klesá komfort. To je nejspíš dvojí tomu, že tady málo stromů. Jo, pojďme tady přidat nějaký stromečky. V pohodě. Já je to úplně jasný, že to dvojí tomu, že jsem tady nezaplnil to do stromama. Hlavně trávy tady je málo. Jsou hodně náchylní na tohle, tak ukažte. Furt, seš v depkách. Já to nemůžu zkontrolovat ještě, proč seš v depkách. Máme nový šutry. To je za ten 360. Taky další T-Rex, 120. Prodáme. A prodáme. A i když to jsem nemusel prodávat, že? Nepotřebuji ty genomy trochu zvětšit. No, už máme 110 za minutu. Už se blížíme. Možná je to strašný overkill tady tohle, ale u toho starého ostrova mě to přineslo 100 000 za minutu, což je strašně moc peněz. Jako kdybychom tady třeba brali na 50 navíc. O ne! Tak to jsem nenarvu. Počkat. Jak to můžeme myslet? To vymyslíme. Lidi. Tady to půjde. Brá, tady už jsem viděl nějakou zelenou. Oh, ne, ono to fakt pokryje ale úplně všechno, že? Jak to chtěl, aby to se směřovalo tímhle směrem. Ale zase to není efektivní, že? Dáme to takhle. No, jdem do toho. Tak tohle napojíme sem. Tady děláme jednu širokou silní ulotu. Tak, nice. To bychom měli. Sice nebudou úplně všechny vchody funkční, ale většina z nich bude. Jenom jeden nebude funkční, jestli se nemýlím. Dobra, ještě by to chtěl ten viewing point. Počkáme se na 150 000. To je gigantický. Se fakt nezdá, ale to je kus. To je opravdu kus stavby, jo. To je kus od železa. No, tak to možná tady narveme. Super. A tady máme potom ještě nějaký obchody, takže to máme úplně krásně vyřešený všechno. A ještě viewing point by jsem chtěl, jsem mu dal nějaký za 150. No, už se tam dokonce tady trochu rýsuje. 8 nových dinosaurů. What? Dobře, no. Jo, to dáme.
Víš, jak dlouho se ještě budeš stavět? Jo, mimochodem, máme vůbec dost elektřiny na tohle. Jo, máme 13 zásoby, to je málo. Můžeme tady dát upgrade na dvojku, outage dvojku. Tak, tyhle věci tam dáme. A kolik máš teďka? 23. Super, tak je to louže. O, už se to blíží. Lidi, už se to blíží, už máme konečně, že by. Tak to je ono. To je ono. Ok, no, co dalšího teďka potřebujeme? Přem tenhle tall herbivore feeder za 300 tisíc, takže nejspíš na to budeme teďka šetřit. Máme už nějaký nový fosily. O, ne. Ok, genom, víte co, tady tohle, do tohle zainvestujeme. Jo, tak to bylo slabá expedice, to byla hodně slabá expedice. 1700 za minutu. Málo. Takže čím víc budeme mít entertainmentu, tak tím víc budeme vydělávat. Takže teďka musíme dělat entertainment kontrakty. A časem to bude dávat ještě víc. Fakt musím ale bohužel našet. Mně se vůbec nechce šetřit na těch 300 tisíc, protože vím, že to nevyužiju na nic, ale mě by zdechli ty dinosauři, jestli bych to nepoužil. A tenhle už začíná mít hlad. Já fakt potřebuju už za těch 300 tisíc mu koupit ten feeder. No to bez toho opravdu nepůjde. No, konečně už na něho mám. Tak jo, no, dáme ho sem, si to pěkně vybojujou. Konečně. Okej. Dobře, vidím, že tady toho je celkem dost. Ježíš, tak teďka už konečně jsem vydělal. Konečně už vyděláváme. Lidi, 500 litrů. A ty se nechceš najíst, jako ty teďka držíš dietu nebo co? A jo, on tam jde, ale mu to trvá jako půl dne. Tady tohle, podívejte na to, mu to fakt trvá úplně brutálně dlouho. Tak jo, ježiš, takový špek. Dalšího můžeme vypustit. Super, pojďme do toho. Co by si daří, kamaráde? Potřebuješ dalšího kamaráda tady, že? Hele, dáme ti tady ještě jednoho. Potom ještě poslední lokaci, nebo poslední oblast, kde budeme mít masožravce, tak je přesně tady. A tady dáme nejspíš velociraptory, anebo možná nějaký mix nějakých masožravců. Uvidíme, jak se nám to ještě povede, ale rozhodně to bude tady, tahle oblast. Že se musíme dát teda vlakovou stanici, že taky bude celkem zábava. Vlezl jsem vůbec? Jo, vleze, tak to je super, podívejte na to. Já už bych jí chtěl, já vím, že bych teďka neměl. A kolik by to stalo? To by stalo 200, jako ideálně, to je tak za milion. Tak za milion bych mohl postavit úplně celý komplex vlaků. Ok, tady pustíme dalšího dinosaura, super, povedl se. 800 tisíc máme, lidi, tak pojďme to tady dodělat. Pojďme tady udělat pořádnou stanici vlakovou. To vždycky můj sen. Tak jo, jak to vůbec tady dáme? Se takhle, takhle, takhle. Tady bude stanice kde? Počkejte, já se musím podívat, já to musím tady vyzkoušet. Buď sem. Můžeme teoreticky, ne, sem ji nemůžeme dát. Asi sem? Dáme to sem. Takže lidi, budete se muset smířit s tímhle, doufám, že tady vypadám taky dobře. Ne, dělám si, že to moc dělal hrozně. Ok, tak jo, stavíme tady už tu stanici. A poslední, kterou bychom tady chtěli postavit, tak je přímo tady. Akorát nevím, jak se tady vleze. Nevleze. Jo, tady se teďka čelíme našemu prvnímu problému. Nevleze se nám vlaková stanice, protože tady není na ní místo. Ale mohlo by být. O můj bože, já jsem tady úplně musel celé překopat, protože ono to jinak nejde. To doslova je jediný způsob, jak to tady můžeme narvat. A to nevadí. Ale víte co, já tady dám potom takovou tu špekatou cestu. Jo, bude v pohodě. No, jako takhle to ničemu nevadí. Nejlepší by to bylo tady kompletně celé vybetonovat. A to radši dělat nebudeme. Tady ještě nějaký stromečky, aby se jim to tady líbilo. Ani tady ten vlakový systém je potřeba, jako bez něho tady nezvládneme vůbec nic. Dobrý, tady jsme to napojili, takže pojďme dál. Blup. No. Tak, super, máme to. Storm warning, ne. Ne, teďka ne, teďka jsem se to prvou rozjel. Tohle mi nemůžete udělat. Zase další tornádo, co? Já ty tornáda nemám rád. Říkal jsem vám to někdy. Ach jo, tak kde? Ježíš, zase u T-Rexe. Tak to je náhoda. To je náhoda, co? Rozhodně to nebylo, že nový plánovaný. Oh, můj bože. Ale rovnou ho dám zase uspat. Tak T-Rex. Vždycky ho musím uspat, kvůli tomu, že tady jsou tornáda. Ale taky běžte opravit, co tady všechno se ještě zničilo. Ne, dobrá, tady tohle musíme opravit. Je tady ještě něco? Ne, tady to se nám taky zničilo. 12 000 za minutu už vyděláváme. Tak to ne, teďka to není, teďka není čas. Teď víte, co je nejhorší, já jsem vůl a já jsem nějak tak si neuvědom, že nějaký Saurus prostě není náš nejlepší kamarád, jo. Dobra, co tady ještě musíte opravit, tohle musíte opravit, je toho tady hodně, co musíte opravit. Jo, už jste ho uspali mimochodem, no ještě koho, tady toho taky běžte uspat, protože tenhle taky očividně. I když. Ne, asi v pohodě. I toho druhého nebudu uspávat. Neuspávejte ho. Necháme ho tam. Jo, tohle by ještě jedno opravit zatím. To tady fakt hodně co musí opravit. To hlavně tu velkou budovu. Hej. Tady tohle hlavně opravte. Tohle všechno musíte opravit, sakra. Dalsově, co tam vydělávají penízky. Víš, jak to musí tady celé přestavět. Je toho hodně co musí opravit, bohužel. Je furt ještě uspanej, asi jo, že? Jako teoreticky už můžeme ho pustit zpátky do světa. Našeho T-Rexe. Jako tornáda mě úplně nebaví, nebudu vám kecat. Jo, tady je T-Rex, že? Podívejte na něj, tak už pojď zpátky do svého baráčku. Tady tohle má 0% komfort, jo. Tak to je nepříjemné, ale tak jo, tady tohle rovnou prodáme. Za kolik ho prodáme? Za 30 litrů. To já beru, to je lepší ježděc. Ajajaj, jak to, že tady není šťáva? To tady rovnou spravíme, kdyby měla být. Tak, super. Ještě cestu tady bychom mohli dodělat, že? No, takže snad už teďka to bude zprovozněné, kompletně celé. Kde není elektrika?
Tady ještě tohle. Requires power, počkat, aha, my nemáme, my potřebujeme další stanici. Dobra, doufujeme, že to tady vleze se. Je, ono se tady nevleze, že? No, tak teďka se už dostáváme do problému. Já absolutně nevím, kde to postavíme. Tady nikde není místo! A jak to, že tady to nemůžeš narvat? Mi neříkejte, kde by to mělo jít. Ještě jedno poslední místo, co mě zajímá, teda spíš jedno z posledních míst, které mě napadá, je tady. Ne, tady to je divný, to je hnusný. Jako je, já se bojím, že to budu muset dát třeba někam sem. Nemůžeme to třeba dát za... Ne, nemůžeme. To byl jenom takový nápad. Potřebujeme další generátor. Mě trochu frustruje, ale jako když s tím nic neuděláme, tak bohužel no. Já s tímhle nemůžu nic udělat. Je to bohužel to takhle bude teďka. Okej, kolik vůbec teďka vyděláváme? Ukažte mi penízky. Kolik tam máme? 11 tisíc, to už jde. To už jde. Okej, ty nemáš ještě, já vím, nemáme dost. O ne, Ježišmarja, proč jsem zase vylovil ven? Co jsem ti udělal? O můj bože, tak to lezlý. Hele, běžte ho uspat rychle, ale já absolutně nevím, proč to udělal teďka. Mě zajímalo, bylo tam něco špatně? Neměl si dost koziček, měl? Co mu mohlo vadit? Myslíte, že jen tak náhodně? O, tak jo, první mrtvej. Co mu mohlo... Jako je dost možný, že nebyla opravená, ten plot nebyl akorát opravený. Já tady rovnou dám i další opravy, ale to se mi nějak nelíbí. No tak hold, budu muset uspat. Jako dobrý je, že mám už 1 300 000 nebo 400. Já jsem teďka našetřil fakt hodně peněz. Furt se dívám to tam ty kamery, když je to tady. Myslíte, že mě pomohlo hodně? Co byste tady děláte pro boha? Jo, oni začali zdrhat, jasný. Aha, už to chápu. Už chápu, co tam dělají. No, ježíš, tak pojďte uspat. Já mám zjistit někoho vyhlídl. Vždycky poznáte, když se někoho vylítne. Prosím, sežerte, prosím vás někoho. No, teď to je v pohodě. To je někdo, co tady pracuje, to není. To je v pohodě. Už na to stihnou? Stihnou to zachránit? Tak ne. Aspoň se napapá. Hele, dobrý je, že teďka aspoň nebude mít depky z toho, že je tlustej. No spíš, že je hubenej. Tak můžete ho už uspat. No, konečně. Tak jo, ukažte, co tady máme vůbec dalších 200 tisíc. Dobra, už snad nemáme teda žádný problém, kolik teďka vyděláváme. Minus 250 tisíc, dobře, to není úplně žádný zázrak, nebudu vám kecat. Ale jo, mám pocit, že to tady akorát. A já bych chtěl už nějakého brachiosauruse tady inkubovat, takže jdeme na to. OK, každopádně lidi, tohle mi bude věc zaniše, takže díky, že jste se dívali. Jestli vám to líbilo, nebo jestli byste chtěli dělat víc, takže lajkujte, nezapomeňte hodit na tenhle kanál, budu z toho moc vážit. Každopádně všechno díky a zatím čau.